Guacha. Ahoj, já jsem Marky, já vítěla dneska se u Simíku, dneska tady mám Vendu. Čus. A máme tady nový update, vlastně Říše kouzel. A vlastně jenom takhle z začátku tady koukáme s Vendou na hlavní stránku, že vlastně co tam bude novýho. Takže budeme se učit kouzlit, prozkoumat sousedství, takže budeme mít tam nové místo. Získáme kamarádského fámula? Co je fámul? Vypadá to jako králík, takže něco s králíkem řekněme. Temnýho králíka. Temnýho králíka, ano, z mašlí. Fuj. Ne, nebo to vypadá jak ten... Křídla. No, motýl teďka jsem chtěla říct. A jasně, budou tam nové oblečení. Tady vidíme asi nějaký náměstí, asi do té říše nový. Jasně, bude tam něco kouzit. OK, jdem se do toho spustit. A my jsou tam portály, koukám. Jo, to sám bylo už v ukázkách, pokud jste se koukali na nějaký ukázky, tak tam byly portály. Vlastně, jdem na to. Já. Ten dodej křížek, dej prosím tohle, super. Je to celkem zvláštní, ale už se to načetlo, je to v pohodě. Jo, dej úpravu světu nahoře. Tohle? Za nekouli, ano. Ano. Jestli tady je něco novýho. Máme tady něco novýho, koukneme se tam. Ne, na to se koukneme až v druhém díle. Dej domeček. Dobře. Domeček. Nebo klikni na nějakou zemi, nějaké místo. A uděláme si vlastně rodinu. A vlastně nedivte se, že se to prostě bude sekat ta kamera, už jsme si zvykli. Jo. Venda bude mít za úkol vytvořit mi rodinu, za kterou vlastně budu hrát. Moje sranda, protože já s tím vůbec totálně jako neumím. Jo. bude to zajímavé. To je pravda, ale vlastně Venda rád vytváří. Prosím, já chci dva dospělí. Jestli chceš být starý, klidně. Ne, počkej, no nechci spíš teenagery dva, protože v podstatě bys mohla... Ale já potřebuji furt jednoho dospělí, no. Možná nejde udělat jako takhle, jo. Já myslím, jako, že to šlo jenom v jedničce, pak už to nešlo. Yeah. Já tam potřebuji dospělou osobu. Já právě myslím, jako, že bychom udělali prostě dva teenagery a že by se dali jako pomalu dohromady, no. No to můžeš u těch i dospělých. Nevadí. No. Dobře, vedeme za úkol, vlastně se kouknem... Sorry, pojď, jestli... Dobře, jestli jsi tam chtěl dát, aby chlap byl těhotný a ženská oplodnila, to klidně může dát taky. To je dobrý. Škoda, já už myslela, že už bude takhle zvrhlej. Venda má za úkol, když si to řeknu, Venda má za úkol vlastně mi vytvořit rodinu, takže se do toho dej. A podíváme se vlastně úplně na nové věci, pokud tam jsou nové účesy, tam určitě budou oblečení, takže na to se určitě kouknem. A pokud vlastně jde, počkej, ven. A co? Do, já se jenom, to si tam dáš hned. OK, máme tady vlastně přidat prostřednictví příběhu. Příběhu. To je taky nový! A to jako co je? To nevím, to je nový. Vidíš, mladý dospělý budeš a budeš mladá. Počkat, a jak to dám pryč? Musíš zvolit. Zrušit. Resetovat. To bychom klidně mohli taky zkusit. Vendama za úkol mi vlastně udělat jednoho normálního simíka a teďka, když jsme koukali na ten příběh, tak by se mohli vlastně zkusit i ten příběh, protože to je novinka, tak to zkusíme. Vendelin, ano. Je tam čarodějný. Čarodějný. Děj. Jo, napsal jsi to dobře. Jo, napsal. Ale taky divný jméno, ale dobře. Mám horší, já vím. Dobře, jenom mi řekni, jak se... Jo, takhle. To jsem nevěděl, jak se to přepíná. Vlastně nový věci jsou v tom, co svítí většinou. Jo, blouzu mu dám. A jo, to ještě máme z těch nových, z toho moře. Ale když se můžu nastavit, ne? Nebo no tady máš, tý... podle toho si oblíkáš lidi. Já myslím, že si nemůžeš nastavit přímo jenom... Přímo jenom jarole, to pod zem zima, víš? Já vím, já myslím, jako nemůžeš nastavit přímo z toho nového dodatku, jako jenom. Jo, no to asi ne. No, nevadí. Dobře, tak tričku nějaký dáme. Tady ještě asi nový dodatek není v tomhle. Bundy a sáčka, trička bych možná nějakýmu dal. A nebo bychom to tady dali fakt do toho nějakého čarodějného stylu. Už chceš? Já si myslím, že jestli to už, že jestli náhodou to nepůjde ten čarodějnický až tam, až jakoby bude mít toho čaroděje. Jo, jasně. Nebo v tom světě, jestli se nebudeme moc něco koupit, jen takovýho. Chápu, chápu. No tak dáme na řachance. A když to oblečení dáš pryč, tak si můžeš upravovat i tu postavu. A jak to dám pryč? Dáš křížek. Jo, takhle, to nevím, že jo. Nic to už dělá. Už to nepamatuju. Ježišmarja. A nebo vyžila. Ježiš, to je hnus. Tak dáme a můžeš i upravovat takhle, jo, když, no. Můžeš mu zvětšovat zadek.
Fajn. Dobře. Chceš, abych ti vytvořil postavičky? Byl to špatný nápad, nedělám se legraci, dáme normální tělo. To je ošklivý, dej tam ten větší zadek. Lepší. A prdlajs, tak. Trochu z toho mám strach, co Venda vlastně vymyslí, ale budu mu důvěřovat, bude to asi trošku další díl si myslím, protože Vendovi to bude trvat. Ale dej, tohle ty věci to nechám na tobě, ty si uprav až někdy, až po videjku, nebo někdy, když chceš, tak si to uprav jak chceš, já tohle ty věci asi nastavovat nebudu, já si to spíš nastavit jako nějaký další věci a takhle, hele. Dobře. Budeš vyprat jako Homer? Ne, já to nebudu. Škoda. Spíš bych chtěl ksicht. Nejdřív tak asi upravit čepici. To byly vlasy. Jo. Takže vlasy dáme nějaký jiný. To je divný. Chtěl by to. Nechci dělat fréra. Má to být přece jenom, mám to být já, jo. Pozor. Takže fréra to nebude. Tak víte, to tam vůbec jde udělat, aby to bylo podobný tobě? No tak uděláme nějakýho debila a bude to v pohodě. No to je lepší. Cože? Plešatý, jo. Už máš kouty, že už je tady... Nemám! Cože? Tohle ale není špatný. Dobře. A kdybychom dali tmavě... Ale dá se upravit ta červená? Ne. Nedá, jo. To je škoda. Tak to necháme takhle. Protože mě napadlo, že bych si to dal do té šedivý, jako jak to mám teďko, jo, víš? Tak zkus, třeba to tam budeš mít. Ale typil si, že ne. Nevypadá to. No, tam ta červená. To je hezky. No, dáme tu tmavě s tou červenou, přece jednu červenou mám dát, že jo. Tak, okej. Okay. To mám jako vyhotový, že jo. Okej, okay. A ještě tvář. Nevím, jestli nějaký budeme upravovat nebo ne. Můžeš mu upravit ty zuby. Ježišma, to jako fakt jde. No. Ale to by celkem sedělo možná. Cože? Ne, to je vtip, lidi, Venda má rovný zuby. No, to je jak žralok, ne? Co už žralčí zuby? Skoro. To bude jak rapper nějaký, ne. Dáme klasiku. Normální škoda. Zuby. Jak škoda. Škoda. Chceš vousy, abych měl? Jak chceš? Fuj. Ježiš, to je nechutný. Prosím. To je... Vyprak nějaký blkodlak. To je fakt divný. Dobře. Nebo ne, dáme si tohle, protože to mám tak jakoby já, protože jak mám ty moji... Jo, je pravda, že i když se Venda oholí, tak tam ty vopsy jsou vidět. Prostě to tam je, no. Tak jo, to fakt asi se dávat nebudu, ale spíš, co já bych chtěl, ještě si teda upravit trošičku tohleto. Můžu to upravit jako nějak? No ne, kdy s tím hejbeš? Málo. Tak si dej režim podrobných úprav. Jo, takhle. A jo, takhle to jde. Dobře, tak... Asi takhle řešit nebudu, tak. No, tak to zase škrtni. A jestli chceš už oblečení, tak klikni zase na tělo. Jo, dobrý, tak jo. Super. Celkový outfit, to tam taky jde nějak magie do nepohody. Hmm? Kouzelný kurátor. Víš, to je nový zrovna. Jo, to tady nebylo? Ne, tak když se jako ty první dvě, kouzelný kurátor, asi jak těžko, že jo. Dobře. No, okej. Okay. Prosím. To by si chtěla, co? Sexuálního divocha. Ne. Dobře. Ne, koukám se... Ne, fakt se dej úplně cokoliv, co ti napadne. Jo, já v pohodě koukám, zatím teda mě nic neuchvátilo. A já si myslím, že možná ty dodatky budou až někde dole, ne? Jo, vidíš, hele, to je třeba nový. Jo. Co to sakra? To vypadá trošku z jiného modu, jak? A tohleto. To si opět představím takovýho toho dědu s tím špičatým nahoru, s pláštěm a přesně má takovýhle vzorek oblečení. Ale to nevím, vypadá špatně. To nevypadá špatně, no tady víš, jaký jsou to taky nový. Nebo takováhle mikina, to je takový... Tohle vypadá jak vandrák. Homeless. Ne, dáme si tohle a já dám nějakou... Takový nařachanej celkem seš. Trošku. Nevadí. Bílou si dám. Mm, dobře. To by bylo fajn. A co je těho, takže kalhoty teďko už. Aha. Fú, počkej, tak koukneme zase nějaký nový, jo? Který jsou tady nově při... No to není. No to možná bavejš. Ještě. Tohle, ještě, upíři.
Knihovna tam musí být. Nevidím žádný teda, abych se přiznal. To je jedno, prostě něco tam prckní. Co bych si... Zase kraťasy, bože. Něco z upíru bych... Nelíbí se ti, ne? Co to tady Moře? Je? To se mi moc nehodí k tomu. Ježiš, má to jsou divný kalhoty. Divně. Jo. Normální kalhoty. Prosím, normální. Tak si tady dej kalhoty. Jseš blbej. Boha. No tím pádem možná tady uvidíme nějaký ty... Ha? To se ti zrovna nelíbilo. No to se mi zrovna nelíbí. Tak tam jsou asi jenom jedny kalhoty. Prostě normální džíny třeba. To už jde, ne? A tak jako tak ještě boty. Nebo si můžeme vybrat barvu. No samozřejmě. Červenou. Ne, díky. Boty, jaký dáme? Plážovou nechci, nízká, mokasíny taky ne. Na podpatku. Já si dám tenisky. Klasika. Prosím. Ježišmarja, to je k tomu... Nesedí. A dobře. Tak adidasky. To jsou jaký? No, ty nepoznáš adidasky. Tyhle? Adidasky. Já je nevidím. No musíš víš. Víš si tam klasický boty? Už jsem dával. Dolů. Tady máš adidasky, no? Jo. Sorry. Tak já si dám černobílý. Jo, to je fajn. Jo. Tak, co teďku dál formální? No. OK. To bych možná i nechala. To nevypadá tak špatně, s tím si nemusíš aspoň srát. Krom těch kalhot, ty červený jsou divný. Červený kalhoty se ti jako nelíbí, jo? Zelený. Zelený tomu fakt dá? Černý. Dobře. Tak jo, do sportu. To bych klidně taky nechala, co je takový normální, kdybych asi nechala na spaní. Trenky aspoň, jo? Kraťasy mu dáme. Nebo sukni. Škoda. Župánek. No tak to uděláme jinak. Celé tělo... Jo. Jo, to bychom dali. Dobře. Kostýmy. Máš tady ten parek v dohlíku? Jo. Tohle nic, tohle většinou nikdo nepoužívá, takže... Kostýmy, dobře. Dej mu jiný kraťasy. Do vody, jo. To by se jako nelíbí moje sexy kraťasy. To by snad, jo. Prosím, ne, a to kusy. To jsou hezký. Dobře. Kdybych si klidně koupil i v reálu. A pak jenom zimní už. Tohle nic, zimní. A co vůbec tohoto teplé počasí? To ne, zimní. No. To většinou taky dávám celý. Oh, pozor! Oh, to je hezký. To se mi celkem líbí, nějaký takovýhleho. Čekaj, tam můžeme být to. To si nechám. Dobře. Buštramák. Tak to by se měli a teďka mi ještě udělej tohle. Jo, počkej, koukám, že jsem celkem jako hnědčí, nemám si trošku zesvětlit. Ne, já nevím. Takže... Budeš trošku přičmoudlej, no. A. Takže co tam dáme? Co chceš? Aspirace, co je to? Co to je jakoby? Jakoby tvoje hlavní přednost. Hlavní přednost? Oblíbenost samozřejmě. Ne. Přemýšlím, co by... Nekalost. Rodina, ne? Jak láska? Vidíš tam rodinu? Klikni na tu rodinu. Proč? Úspěšný rod. Velká šťastná rodina. Šťastný rod, ale. A nic, co se ti tam rovnou dá. Tak. A když máš takový ty menší, co tak. Vlastně ty máš jako za vlastnosti? Truhlík. Seš? Hravý. No, hravej jsem, to je pravda. Ty by byl už nějaký jiný, jo? No samozřejmě. Geek, jasný. Zákeřný. Ty jsi zákeřný, no, seš. No, to dáme tobě. Protože to je pravda. Ne. Zasmutný, tvořivý. O, tvořivý taky dáme. Geniálně, samozřejmě. Ano. Jo, tak určitě. Knihomol, umilovník taky ne, milovník hudbic. Bordelář, to dáme tobě. Kleptomana. Cože? Dětinský. Jo, to by se dělo. Dobře, až něco? Už nic. Jo. Toče? Jo. Tak zkusíme udělat ještě tu osobu. Prostě příběh, chceš, počkej, chceš mi to nahoře, no? Tohle nic přidat, okultní, jo, okultní simík. Tak já budu kouzelník a ty ne, tebe
tebe uděláme kouzelníkem. No bereš? Dobře, no, takže... To vypadí mě. Počkej, co jako, já budu hrát. Ne, ale to jsem chtěl říct, že... Já se jmenuji Venderín Čarodějný, tak to bude jinak. Já budu Venderín... Mudlovský. Mudlovský. A vlastně lidi, ještě nemám jméno pro tuhletu sérii, kterou jakože vůbec nevím, jak jsme pojmenovali, takže to máte za úkol vy to pojmenovat, takže určitě pište do komentářů, jak chcete, aby se to jmenovalo a něco zkusím vybrat. Jop, dobře. Co takhle za tejto teenagera? A proč mám být mladší? Aby to bylo jako v reálu? No tak ne. Tak budeš taky dospělá. Bych si třeba našla ještě někoho jiného, víš? Ne. Protože bych musela čekat, než vyrostu. Ne, nenašla. No, tak já to vím, že nenašla. Dobře, barvu ti trošku zesvětlíme. Tady si můžeš taková... rovnou vytvořit nějaký obličej a pak si jenom upravuješ podle sebe. Jo, ty jsi přece jenom taková světlejší, že jo, než já. To seš ty úplně celá. Přemýšlím, co bych ti dal, a asi tohle to upravíme trošičku. Tak. Přemyslím. Furt tu barvu koukám na to, bude taková do žluta, nebo do modra. Do červena. Tak co? Tak, vady na kráse, nedáme nic. A zrovna tuhle pihu a tohle mám. Au. Fajn. Tuhle taky? Já jí mám vejš, jakoby, já jí mám tady. Ne, ti nedám ten tím, no. A zrovna ta taky. Dobře, tak budu pěhatá jenom tady. No takhle. Po celým ksích to zase už nejsem, jako. Pšt, seš. Jizvy v po... Dobře, tak nic. Jizvy na tváři, u očí, no to by se nějaký mohli dát. Jizvy v úst. Já mám se na ty jizvy na svém ksichtě, jo, že o nich nevím. Jizvatá seš celá. Plešatá k tomu. To jsem nějak často poslední. Aha. Tak, vyberem ti teda nějaký to. Já mám přemýšlím, jak bych ti ještě upravil takhle ten ksichtík. Tohle bych chtěl takhle to a dáme to trošku. Ne, to jsem nechtěl, ještě chci takhle celý tohoto dolů. Dám tak šišatou hlavu. Jo. Dobrý, takže pokrývka hlavy. Ty jsou nový. Zajímavé. Jsou hustý. Ale moc se mi to k tomu nehodí, jak je hrozně bílá. Dáme něco jiného. Dobře. Tak si vybírej, jaký chceš, abych měla kadeři. Tohle je hezký. Kadeři. Tohle? Tak jo. Ještě jdou, jestli tam něco se ti nebude. To mi celkem, co se mi celkem k tobě líbí. Já si myslím, že dáme tohle. Nebo tohle. Mikado. Je to na tobě. Ne, dáme tohle, ale modrý ne, dáme samozřejmě takovýhle hezký hnědý. Jo, to je ideál. Ale já teďka hnědovlasá nejsem. To je jedno. Ale... Stejně bych ti to... Mám moc buclatý tváře, viď? Jo. Takový zvláštní je to. A ty oči... Počkej, můžu tě otočit? Otočit? Nebo můžu nějak upravovat oči? No, jo, špatně. Můžu upravovat oči. Ježiš, to je divný. Tak jo, teď ti dáme samozřejmě do světla takovýhle. Jo, bych dal asi. Nebo... Jo, dáme tyhle ty. Ale že mi přijdou takový hrozně, víš co, takový otočení až nahoru, vidíš, takhle tady jako takový, ještě takový nahoru. Dobře. Takový zvláštní, spíš dáme ty... To je až moc divný zase. Jo, takovýhle, to se mi líbí víc. A můžu nějak úplně třeba řasy v obočí. Jo, můžeš mít taky jiný. Dobře, s tebou si vyhraju. Tam to mě nebavilo. Ale tohle je lepší. Dobrý, já si myslím, že fajn. Dáme ti nějaký náušnice hezký? Máš nějaký nový tady, nebo ne? Nevím, kde je to jedno? Jo, tady zajímá. Máš nový. Tak jo, když jsi teda už jako kouzelnice, tak budeš mít nový. Z kouzelnického světa. No, dobře. A... to bychom ti mohli dát. Jsi blbej. Spíš mě trošku možná i nalič, protože jsem taková vybledla. No to mě to mám v plánu taky, neboj. Ale nějaký ještě náhrdelník chci dát, nějaký to srdíčko, že jo? Je tady nějaký?
Už jsi zase nahoře. Proč si tady rovnou nedáš náhrdelníky? A já? Sorry. Já to nevidím, já to neznám. To je divný. Taky ne. Co bychom tam dali? Jaký to srdíčko? Víte co lidi, jak mám jaký takhle srdíčko tam na tom krčku? Tady asi nic. Takovýhle. A můžem ti vybrat, bude stříbrný. Dobře. Víš, jaký, no, tmavě stříbrný, ale tak necháme ho tam. Dobrý. A na ušnice ti teda dáme ještě taky jinou barvu, protože... Tam to je taký, oho, počkej. Když ho to moc k tomu nehodí. Dáme takhle tu stříbrnou, klasickou. Tak, líčení kde? Hned po tím. Aha, sorry. Jsi slepej, to je hrůza. Jo. To je zajímavý, to se mi líbí. Dobře. Oční link. Dobře. Nechám ti tohle. Dobře. Tváře ti dáme nějaký, ale barvu dáme... To je divný, to ti tam dávat nebudu. Lepší. Mhm. Hrty. Hrtěnku nějakou. Ježišmar, to je divný. To je zvláštní, to je... To je takový divný, to je dvoubarevný, ale je to hezký, jakože... U některých líčení, ale tady to až moc si myslím, že takový já se tak moc... nelíčím. No, no, právě. Moc na sílu takový, no. Toho se mi líbí, ta růžová. A barvy na obliče? To už ne. Jo. Ne, tak ne, pardon. Tak jo. To by bylo. Teďko už jenom v oblečení nějaký nový se koukneme, co tady vůbec máme. Horní díly. Tohle je nový. Mhm. Takhle budeš chodit. Jseš blbej. A nebo takhle. To jsou plavky. To nevadí, budeš chodit v plavkách jenom. Dobře. Mně se celkem líbí tohle. Tohle? Mhm. Mně se z tohle. Bodíčko. Ale jo. Trošku vypadám jak kočičí žena, když ale už. Na féra mě se celkem líbí. Schválně dobře, tak si to tam zkusíme to zkombinovat s něčím, jo. Dáme ti sukni. Třeba. No, to už zase tak dobrý není. Nebo kalhoty. Jak ty... Třeba tam bude něco jiného, musíš se koupit. Jo, já vím. O, tahle sukně je hezká. S tím bodíčkem nic moc. Tak tam jde jinou barvu, ne? Jako myslela jsem třeba černou, tam dáš. I tam bylo prostě jiný to, že to je moc vidět, že to je koženkový, nebo latexový jednostá se, spíš koženka bych řekla. Ale je to, jak to svítí hodně, jinak by to bylo hezký. Počkej, já ti vlastně můžu upovat prsa, viď? No, tak si otoč mě, tak to vidíš. A zadek mi zvěč. Ještě takový myčiny. A ten zadek. Počkej, ještě upravujem prsa. Ne, dáme ti tak. Dobře. To je až moc zase nahoře. Já vím, no, to máš takový umělák. Tak kdybych je měla u krku takový to, jak ty slečny v mladistvém věku, tak jak tam nic nemají a dávají si tam push-up úplně takhle? Tu extra, jo, třeba. Pojde tu push-upku a daj to úplně a má to až úplně nahoře. Vypadá to divně. Máš pěkný mečury. Ještě ten zadek možná. To by je chtělo, viď? To nemám žádný. Proč se hejbe? To je jak kůň. Ježišmarja. Takhle lepší? Dobře. Beru. Jo, mně se to líbí. Jo? Tak, ok, ale no, ta sukně teda jako nevím, nevím. Mně se zrovna ta sukně jako líbí. K tomu, nebo není to ještě nějaká jiná? Tak mi nejde jiný vršek. Nechceš mít na sobě latex? Ne. Tak mi dej třeba ten... No. Ty chceš tohleto prostě, viď? Ne, tak mi dej něco jiného, ale ne ten latex. Dáme maky kokosy. Takový jako nic moc celkem ty věci tady, no. Jdeš strašně rychle, když si to ani nemůžeš všimnout. A jo, všimnu si všeho. A co tohle, počkej. Tohle se mi líbí. Ne, dej to nahoru trochu. Ještě. Ale tohle to není špatný. No já si ti ukážu ten druhý, tohle.
ale do černa, že by to dalo. Jo, to je dobrý. Nebo toho? Ne, tohle vypadá líp, tady už je to takový tíčovitý ten vršek tady. Nebo s tím. To už je divný. Tak jo, necháme ti tohle. Dobře. A boty jsou fakt divný. To ti spíš dáme nějaký podpatky. Třeba. Ty jsou hezký. Celkem k tomu jde, byť. Mm. A ještě něco? Ne. No, možná bys ti mohl dát něco na ruku? No, víš, že nic nenosím. Nějaký kýče? Ne. To spíš, přijde to nový. Páš to jakoby, do toho... Tak já to tam můžeš nechat. Víš, to, tam to můžeš je docela zajímavý. Tím pádem ještě mě tam... Počkej, ještě přidáme. Když tobě to není vidět. Opravdu. Sakra. Tak jo, co dál? No, oblečení, společenský. Formální. Formální. To se mi nelíbí. Tak si tam dej šaty. A dej tam celkově. Oni tam nejsou a u dlouhých šatů asi nic není, tak koukám novýho. To je škoda. Zrovna ty dlouhý šaty jsou strašně hezký. Nějaký ti vyberu. Dobře, mně se strašně líbí třeba tyhle. Jsou prosím tě jak pro čtyřicátnici. Ale ne, tohle je nový. Co taky divný. Ale jsou divný. Svatba. Tyhle jsou hezký. Mhm. A nebo tyhle. Ne, buď tyhle maky, anebo jaký jsem jel tady. Teď nevím. Tak ti necháme tyhle ty. Dobře. A já ještě kouknu na barvy, ale myslím si, že bude, můžeš mít dvoubarevný, můžeš mít. Ty teďka máš taky dvoubarevný. Sorry, jsem si nevšim. Ale nechám, vidíš to? Ale to se mi moc nelíbí. Dobře, necháme ti to takhle. Musíš to furt odklikat? Jo, musím. A necháme ti i něco na té ruce? Ježišmarja, to už nikdo neřeší, vedro. Já to řeším. Já nej. Na sport. Na sport něco. To bych možná vyměnila jenom to triko. Kouzelníků. Už to je jak na spaní, že jo? No, teď říkám, to bych jenom vyměnila to triko. A klidně tohle mi nech. To druhý bylo hezčí. To druhý bylo hezčí, no. A nějakou jinou barvu? Černou. Tu máme modrou. Černou. Fajn. Taková ale... neutrální barva si myslím. Tohle ti taky upravíme. No teď zrovna tohle taky na cvičení. No, na cvičení. Na cvičení. Viděl jsi mě někde cvičet v krať, asi já sebe teda ne. Tak tepláky. Lepší. Dobře. Na spaní ti dáme... Celé tělo. To bys mi mohl nechat. Tohle. Jo. Se sakra tohle. Ne, nevím, jsem šťany. Je to tam. Tak. A dáme ti to hezky červeno-černé. Tak. Já jsem spokojen. Dobře, tak dál. Splavky. Očkej, to bych chtít nějaký tyhle ty. Zajíčky. Černý ti dáme. Dobře, tak jo, plavky. Já to prostě musím prostudovat všechno. Ty jsi jenom nechtěla, abych na to přišel, víš, že to tady je? Já to vím. No jo, to tam prostě bude. Dobře, co dál? Do bazénu. Můžeš dělat jednodílný, teda dvojdílný. To jak to tam vidím? Normálně tričko, kaloty. Jo, sorry, já jsem to neviděl. To je trapný, že jich je takhle málo. A ten se mi líbí, jsou fajnový. Podobný máš. Podobný mám, fakt. To je divný, Vendo. Bílá je hezká. Dobře. Proč furt klikáš vedle? Já nevím. Jak u dementa. Prostě doufám, že se to nezmění asi. Tohle? Dobře, beru. A bílo-černá? Třeba. Dobře. Může být. A bodky? To můžu odstranit. Jo. To tam nic takového dávat nebudem. A teďka už jenom na zimu.
Ježiš, když počkej, budeš... jenom bych ti dal doplňky, že bych ti dal jako... Já si jako půjdu doplňkama, že o tom nevím. Já myslím jako brýle, jako že bys byla hezky, ale tak dobře, no tak nic, no. Na zimu? Je tam něco novýho? Asi myslím si, že spíš v celku bude něco novýho. Jo, máš nový. A toho se mi zrovna hezky líbí. A ještě to s tou sukni. To se mi líbí celkem. Dobře. Ale přemýšlím, jestli to necháme takhle, asi že to necháme. Jo, tak ještě mi fajnově. Vyber aspirace a jméno. Jo. Makinka, dobře. Tam budeš mít to čarodějně. Dobře. Tak. Čarodějna. Co budu? Co ti na zvíře? Když klikneš na to vzdělání, tak jsou tady noví. Čáry a magie. To jsou mých umění. To vypadá dobře, tak to si spíš myslím. Počkej, to bychom měli dát spíš možná mě, že já potom toužím, abych se tím stal. Jo, tak to ještě u tebe změníme. Dobře, tak to by dáme. A ještě klikni vedle, a ještě příroda, tady máme něco. Dodavatel lektvarů. Tak ty budeš dodavatel lektvarů. Dobře. Jo? Dobře. Tady ti dáme, že jsi teda geniální, budeš šprtka. A nebo... Jo, dáme ti, že jsi geniální. Dobře. Víš to? Jaro! Hajzle. Knihomolka? Proč jsem knihomolka? Já vím. Nemotorná. A... Na ty sklenice. Jo. Jo? Budu rodinný typ, dej mi tam rodinný typ. Proč? Já chci mít děti, ne. To znamená, že když to tam jenom tak mít děti nebudeš? No budu, ale je to kníha. Ne, budeš dobračka. Dobře. Dělám to já. A já jsem, že u tebe to... Jo, jo. Dáme tam tohle. Dobře. Dobrý, já myslím, že asi... Jo, ještě jenom si kouknu okay. Na tohle. Spolubydlící teda, nebo bratr, nebo manžel. Bude spolubydlící. A potom manžel. Jo. Doufám jako. Takže si myslím, že asi vše? Asi jo. Dobře, tak to... A chceš ještě zvíře? A počkej, jak se budeme dovolat, mudlovský nebo čarodějný? A chceš ještě zvíře? No, jestli jsou nějaký nový? Nejsou. Tak čarodějnou kočku. A nebo tu si pak nějakou najdeme nebo adoptujeme. No, tak pak. Dobře, lepší. Mudlovský budem. Ježiš, teďka se sekla webka, vypadala jsem příšerně. Trošku se to laguje, no. Vždycky, když se to načítá, nevím proč. A vlastně... Sam se nekouknem. Lidi, já se to tady ukončím. A rovno vlastně si budu točit i druhý díl. Protože to jsem zvědavá, chci to vidět, že jo? A doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se líbí vám naše rodina, kterou vytvořil vlastně Venda. Ano, jako nejlepší, co může být. Dobře. A uvidíme se si u dalšího videíka, takže se mějte krásně a čus. Čus. Žádný pusy, jo. Žádný romantický gesta ve videu. Fuj.